Rychle za mnou, Tristane! Smula smolná, ta nám dala! Snad nás paní nepoznala. Asi jo, a třeba ne. Kavalíre, pojďte zpět! Zpátky, slyšíte? A hned! Kdo má službu, rychle sem! Co pak tady nikdo není? Tak to noční vytržení nebyl přízrak ani sen. Hej, hej, co pak všechno spí? Volala jste, milostivá? Fabio, jsem celá divá, než on něco pochopí. Je tu v domě někdo cizí. Ha. Rychle, chyť ho ničemu. Ha. Běž, ty budiš k ničemu. Ha. Zjistí, kdo to je, než zmizí. Ha. Slyšel jsem vás volat, ale povídám si, to je zdání. Co by přece naše paní dělala tak pozdě v sále? Výtečně to vedete. Tedy na spaní jste čilí. A mě, kdyby uškrtili, vy se prostě nehnete. Kam to všechno může vést? Otavio, takhle věrně sloužíte mě? Slabé ženě, takhle dbáte o mou čest? To je s vámi těžká věc. Pro vás není než to spaní. Tak si jděte. Milost paní. Zmizel jako krahujec. A co barvy? Znaky? Které? Zlato na plášti a tak. Letěl paní jako pták? Ale jdi mi, čert mě bere, jak mi hlídáte můj dům. Potom bác a zhasil světlo kloboukem. A to mě spletlo. Já jsem motal ke schodům a on ve tmě mezi vraty tasil meč a byl ten tam. To jsi chlap, tak nač tě mám? Co mi zbylo? Bože svatý, probodnout ho, srazit, smést. Ale co když to byl šlechtic? To by Fabio chtíc nechtíc smetl v prach i vaši čest. Zloděj by byl neházel klobouk na světlo. A kdyby? Byl to šlechtic, bez pochyby. Bloudil tu a obcházel. Podplácel a smlouval zradu. Zradu za špinavý groš. To mám služebnictvo, což? Toho pána už si najdu. Zůstal po něm na chodbě klobouk z pery. Dojdi mi tam. Jestli zmizel, toto schytám. Myslím, že se sotva pletu. Je to zrada, ale pak viník letí. Správně, ano. Musí však být prokázáno, že je tomu skutku tak. Možná, že se teď mou řečí, zvláště když jste rozněvaná, zjítří vaše živá rána, ale zdrojem těchto věcí je váš odpor ke vdavkám. Vaše umíněnost vábí leda koho k tomu, aby hledal cestu tam i tam. Je vám známo něco více? Ne, nic více, naštěstí. Mám strach z vaší pověsti odmítavé krasavice. Pro erb hrabat z Belfordu lec, kdo nespí, to je jisté. Byl tam ještě na tom místě. Už ho nesu, potvoru. Fuj, co je to? Dej to sem. Klobouk toho kavalíra. Co? Ta špína samá díra? Doopravdy je to ten. A teď dost. Jak je to vlastně? Jak to říkám? To ten pán neměl pera? Nelži nám. Byl to zloděj. To je jasné. Nezbláznila bych se z vás. Jděte spát. A zítra na ně uhodíme, co a jak. Ne, ne. Právě naopak. Při mé hvězdě, při Dianě, nejdu spát, než zjistím vše. Dojděte mi pro děvčata. Doroteo, pojď sem blíž. Prosím, račte, milostiva. Kdo pak tady obcházívá? Pověz mi, co o tom víš. Hrabě Frederico, paní, markýz Ricardo a pak... Pak? Už nevím nikdo. Tak? Řekni pravdu. Žádné lhání, nebo s tebou bude zle. Paní, jak bych mohla lhát? S kým je vídáš rozmlouvat? Psaníčko ti nedali? Nebyl v domě cizí sluha? Nikdy. Tedy dost. Ta druhá. Anardo. Jsem prosím tady. Byl tu muž. Víš, kdo to byl? Muž? A moc mě vyděsil. Anardo, já znám tvé spády, která z vás ho vpustila málem ke mně do ložnice. Žádná vaše služebnice by se neodvážila takového paktování. Čí pak to byl milenec? Paní, to je těžká věc. Opravdu.
hlavně pro mě, když to povím, bude zlé. Ale lhát vám nedovedu. Řeknu všechno bez ohledu na přátelství k Marcele. Marcelka má totiž ráda hocha. On ji miluje. Tajně. Nevím, kdo to je. To je ovšem velká vada. Dvoří se jí a nic víc. A pak trvá to jen krátce. Nech si svoje špekulace. To jsou mravy poběhlic. On, ten hoch je naštěstí... On je... náš. A když sem chodí, tak tím nijak neuškodí vaší cti a pověsti. Někdo z domu se s ní stýká? Ano. Který lump a lhář? Teodor. Můj sekretář? Nevím. Aspoň se to říká. Anardo, teď můžeš jít. Pochopte je, milost paní. Když už vím, že chodí za ní, přece jen mám větší klid. Marcelo, pojď sem. Můj bože. Prosím, už jsem tady. Sláva. Svěřila jsem ti své věci, čest i pověst. Je to pravda? Paní, co vám žalovali? Věřte, že jsem vždycky dbala věrně o své povinnosti. Věrně? Co jsem udělala? Přivedla jsi do mých komnat Amanta. To není hanba? To ten Teodor tak blázní. On mi pořád našeptává celé kopy hezkých řečí, až mě z toho bolí hlava. Celé kopy? Ale, to je úroda, má drahá. Jak mě potká, jak mě vidí. Hned už na mě něco skládá. Skládá? To snad ne. Co třeba? Paní, já už nevím sama, jak to říká, ale pěkně. Já už nevím. Mluv. Co skládá? Ale paní, proč se ptáte na hlouposti? Máš ho ráda? Paní, jak znám Teodora. Vím, že o mne neukládá, ale smýšlí k tomu cíli, aby z toho byla svatba. Svatba skutečně je cílem, k němuž míří čestná láska. Mám vám přiblížit ten cíl? Paní, co bych si víc přála? Když vím, že se nehněváte, přiznám se vám rovnou, že mám Teodora strašně ráda, protože je dobrý chlapec, poctivec a vtipná hlava. Znám ho dobře z jeho práce. Vím, je schopný, to je pravda. Ale to je přece jiné vidět ho, jak pracně skládá listy podle etikety, nebo slyšet zleva zprava líbezná a sladká slova, jak je šeptá jeho láska. Marcelo, jsem na tvé straně. A jak bude doba zralá, vezmete se, ale víš... Nechtěj, abych zanedbala povinnosti k svému jménu, které také má svá práva. Děkuji vám. Ruce líbám. Jdi, teď chci být chvíli sama. Bolest a žárlivost mi srdce stiská, když vím, že Teodor má jinou ženu. Znám jeho spanilost a vtip a cenu, a musím závidět té, jež ho získá. Závisti. Ach, ty mě utrápíš. Ty, která kladeš lidem na ramena štěstí těch druhých, jako těžký kříž. Snad chápeš, po čem toužím jako žena. Buď aby on byl rodem trochu výš, nebo já byla méně urozená. Nespal jsem až do rána. To je rozum, jaké spaní. Jestli se to doví paní, celá věc je prohraná. Říkal jsem vám, vždyť to víte. Počkejte, až bude spát. Já se nelze domlouvat. Střílíte a nemíříte. Já snad umřu, Tristane. O smrti má nejvíc řečí, kdo chce žít a kdo má rád. Jak se z toho vysekat? Vždyť nám hrozí nebezpečí. A jak? Nechte Marcelu. Pomyslete na hraběnku, anebo jste na šobvenku, co to bude za melu. Nechat Marcelku? To nechci. Nikdy. Také proč a jak? Ale to jde všelijak. Jestli chcete, dávám lekci. Nech už zas těch nesmyslů. Svedete to lehko, pane. Cesty už jsou vyšlapané. Je to jen věc důmyslu. Nepředstavujte si na balkóně. Pantoflíčkách, s vosí tajlí, s růží v líčkách.
To je klám, to pomíjí. Zkuste si představit, jak se podle pravdy sluší. Jako černou, hříšnou duši, žádný šperk a axamit. Jejich vady, hříchy, špína na duši i na těle, to jsou naši přátelé. To je správná medicína. Že se trochu nestydíš, nevzdělanče ukoptěná. Pro mne tedy stojí žena trochu jinde, trochu výš. Vidím v ženě jasný křišťál, čiré, ušlechtilé sklo. Křišťál? To se povedlo, jen aby se neroztřískal. Marcelka je bez chyby, krásná, sladká, bezúhoná, žádná není jako ona. Pane, mně se nelíbí tohle vaše zahrávání. Jednám, jak mi káže cit. Chcete si to pokazit tady, u své milost paní? Teodore! Už je tu. Poslyš. K službám, milostivá. Když to ví, tak co nám zbývá? Schystáme se k odletu. Jedna moje známá měla napsat pro miláčka psaní. Přišla, ať to složím za ní, a tak jsem jí vyhověla. Jenže přes veškerý cit nejsem v lásce obeznalá. A tak bych si velmi přála dopis trochu vylepšit. Čti. Ach ne, když sama vy, paní, jste tu skladbu psala, pak je jistě dokonalá, bez nejmenší opravy. Čti! Ten list mi může dát velmi cenné poučení, protože jsem žádné krásce nikdy nepsal o citech. Nikdy? Stydím se jich všech. A pak, co mi brání v lásce, je to, že mám spoustu chyb. Jak si je mi stydno, paní. Proto chodíš maskovaný, ale to je dobrý vtip. Já? Ach ne, to budou klepy. Že tě neuhodí hrom. Vždyť tě viděl majordom. Včera večer, není slepý. Ano, zajisté, už vím. Fabio a já jsme stáli tam a tak jsme žertovali. Čti, čti. Já jen přemýšlím, kdo to na mne ze závisti... Nebo ze žárlivosti. To je taky možné. Čti. Krásné. Úžasné. Smím čísti? Nad cizí láskou srdce rozehřát a dřív než láskou hořet žárlivostí, jí má mne strach z tvé vynalézavosti a chlásko, jak si umíš s námi hrát? Když vidím, že máš jinou ženu rád, žárlím a miluji a planu zlostí, že nevnímáš mou krásu a mé ctnosti a dáváš mi jen lhostejnost a chlad. Celá má žárlivost je vlastně planá, vždyť žárlím bez lásky a dobře vím, mám milovat, když chci být milována. Necouvám, ale tež se nebráním, jen tato prostá slova jsou ti dána a chceš-li rozuměj, já rozumím. Tak co říkáš? Pro svůj účel. Vzhledem k tomu pánovi je to nevídaně skvělé. Jen mi nejde do hlavy, jak se může zrodit láska ze žárlivé představy, tedy ze své vlastní dcery. Je to možné? Snad, kdo ví. Ale žárlivost, jak známo, vzniká z lásky. Vždy a vždy každý následek se rodí z nějaké své příčiny, nikdy naopak. To ano, soudím stejně jako ty. Jenomže ta moje známá měla k tomu pánovi pouhou sympatii. Až když jednou za noci zjistila, že má rád jinou, hříšné sny a žádosti strhly čisté roucho z duše. Slavili své vítězství nad šlechetným předsevzetím. Ano. List je výtečný. Takový bych nedokázal. Zkus to. Netroufám si. Jdi, zkus to, moc tě o to prosím. Chcete vaše milosti vyzkoušet mé chabé síly? Jdi to napsat. Počkám si. Poslyš, Tristane. Už letím. Stydím se vám ukázat, milost paní, v těhle gatích. Jaká pomoc? On můj pán má teď pořád rozběháno. Pořád chodí bůh ví kam a tak chátrám.
Řeknu vám, pán má vědět, co je sluha. Sluha, to je jeho plášť, jeho zrcadlo a sláva. Nesmí si ho zanedbat. Jak se říká, my jsme lecos. Podle toho, kdo je pán. Když je na koni, jsme schody. Když je dole, tak jsme práh. On, můj pán, má splasklou kapsu. Hraje? Kdyby pánbů dal. Kdo se dobře vyzná ve hře, ten má vlastně dvojí plat. Tedy nehraje tvůj pán? Kdepak, bojí se. Tak tedy jsou v tom ženy? Jak ho znám, ženskou nemá, ten je z ledu. Mladý, bystrý, elegán, že by neměl žádnou lásku? Ve vší slušnosti, jsem tam. Já jsem spíš jen k hrubší práci, o tohle se nestarám. Kdepak psaníčka a city? Můj pán ve dne slouží vám a jak vidím náležitě. A co v noci? Chodí sám. Já mám nohu z pantu, nebo kýlu, nebo co to mám. Od čeho pak? Milost paní, když se ženská špatně vdá a když je pak za nevěru celá jedna modřina, tak vám řekne, já jsem spadla ze schodů. Já taky spad. Se schodů? To byla túra, nestačil jsem počítat cestou žebra. To máš za to, že nám chodíš zhasínat lampy kloboukem. Co říkáš? Mluv. Já tento přemítám, kdy to bylo. Počkat. Včera. Vletěli sem večer k nám netopejři. Já hned na ně. Jásku mrchy já vám dám. Jeden to vzal rovnou k lampě. Sáhnu pro klobouk a bác. Lampa zhasla. Řeknu vám, už jsem letěl, to byl pád. Vypravovat umíš krásně. Jeden starý receptář praví, že krev netopírů sílí vlasy, pleť a tvář. Pustíme mu tedy žilou. Když byl polapen a spad, myslím toho netopíra, přestane si zahrávat. Pan markýz Ricardo, paní. Přistav židle, ať jde dál. Diano! S péčí, kterou láska vkládá do srdce, které touží bez ustání urovnat cesty přes lesy a lada a uvidět a pozdravit svou paní, chci znovu přednést ti své vroucí přání. I když můj sok si v hadí duši spřádá, že neuspěji a sám víc než lásce věří své chytrosti a lstivé masce. Zdědil jsem kromě vznešenosti rodu rozsáhlé statky, o nic méně cenné. Mít ale celou zemi od východu až tam, kde západ černé nebe klene, mít jih i sever, který mění vodu v křišťály půvabné a drahocené, mít hory zlata, diamantů a kmentu, které k nám proudí mořem z Orientu. Všechno bych složil k vašim nohám. Paní! Markýzi, vaše krásná slova svědčí o ryzích citech a co mne se týká, jsem spokojena, ale počkám přeci ještě i na hraběte Federika. Na jeho podlost. Ano, tou mě předčí. Tím spíš, že jinak v ničem nevyniká. Jsem ovšem přesvědčen, že v krátké době už vylámete zuby jeho zlobě. Můj raní úkol už je splněn, paní. Vy jste v plné práci, neruším, musím už jít. Ne, to je pouze psaní. Doufám, že zavčas uvidí Jeřím. Není nic horšího než zdržování. Jste velmi laskavý. Já se poroučím. Už máš dopis? Ano, mám. Prosím, ale nic to není. Psal jsem vlastně z donucení. Ukaž, já se podívám. Nad cizí láskou vzplát je závist, není? A přece ne, jen závist. Ten, kdo vzplál, jistě už dávno tajně miloval, jinak se závist v lásku nepromění. Když někdo lásku přiznává a cení, teprve až když mu ji někdo vzal, nemá pak sílu, aby dále lhal a vysloví se o svém roztoužení. Víc nesmím říci, nechci urazit, nechci se hrubě dotknout hvězdných výší. Uhýbám štěstí,
Zamlčuji cit. Vím, srdce mé se nikdy neutiší. Leda, co si nejsem hoden pochopit, a tak jen, co smím chápat, o tom píši. Delikátní, velmi krásné. Nesmějte se mi. Ne, ne, je to skvěle napsané. Zvítězil si, to je jasné. Ach, co je? Já slýchávám, že se má bát nenávisti sluha, o kterém se zjistí, že zná něco líp než pán. Počkej, ty jsi zvítězil, ale to nic neznamená. Rozvedl si jen mé téma, z něhož si to vytěžil. Jestliže se mi to líbí, nevysuzuj z toho snad, že bych nedovedla psát, vím, co umím. A i kdyby, tak jsem pořád přece jen chybující slabá žena. I když třeba urozená. Dej mi dopis, půjčil jsem. Píšeš o malosti rodu, že by mohla urazit. Omyl. První věc je cit. Aspoň podle mého soudu. V lásce neurazí ten, kdo je třeba nižší rodem. Nýbrž, kdo jí není hoden. Teď si přečtu ten tvůj list o samotě. Jsou tam chyby. Ani jedna. Mně se líbí. Je tam řada vtipných míst. A já bych si hrozně rád vzal ten váš. Jdi, přečti si to. Pak to znič. To je mi líto. Není čeho litovat. Jen se neboj malé ztráty, když je v sásce mnohem víc. Jak mi sama letí vstříc. Kdo to tušil, bože svatý? Jedna z nejpřednějších dam tak ale povoluje vášni. To je divné, to je zvláštní. Nebo je to jen můj klam? Až mám z toho všeho strach, žasnu, trnu, hořím touhou. Nevím, co se vlastně stalo. Napravdu je toho málo? Na žert zase příliš mnoho. Jenom na pár slov smím dát. Samozřejmě. To jsem šťastná. Marcelko, jen pojď, má milá. Život bych dal za tebe. A já zase pro tebe bych ten život ráda žila. Co já se dnes natoužila, načekala na úsvit. Víš, co bylo včera v noci? Naše paní mermomocí vyzvídala od děvčat, kdo má v domě koho rád. Až se všechno se mnou točí. Paní o nás všechno ví, ale nemusíš se bát, ví. A byla potěšena, že jsem tvoje vyvolená. A pak řekla dokonce, že to ona sama chce, abych byla tvoje žena. A já si byl skoro jist, že je do mne celá žhavá. Kde pak jestřáb neslétává takhle nízko pro kořist? Když to paní tedy ví, proč pak o tom nemluví, že jsem byl dnes v noci v sále? Provedla to dokonale. Když ví, že si mě chceš brát, nic na sobě nedá znát, ví, že jsi šel za nevěstou, tak se smířila s tou cestou a nechce tě potrestat. Víš, jak je to v jedné básni? Za lásku je jeden trest. Kostel, prstýnek a kněz. Jestli to je trest, je krásný. Sneseš ho. A budu šťastný. Potvrdíš to? Ano. Čím? Hned na místě tímhletím. Teď se smlouva zapečetí. První pečeť. Druhá. Třetí. Tak. A už tě nepustím. Pěkně jste se polepšili. Ach, vida, stačí pokárat, domluvit a je to tady. Ach, to mám radost, jen tak dál. Neraďte se rušit, prosím. Já jí právě povídal, paní, jak jsem včera zkoušel. A jak jsem se chvěl a bál, že by si snad vaše milost mohla třeba vykládat moji cestu za Marcelou, se kterou se chceme brát, jako z neuctění domu. Ale teď se dovídám o dobrotě naší paní a o její lásce k nám, proto jsem jí objal. Ano, dokázal bych jistě lhát, ale vám lhát nedovedu, neboť vím, že dobrý pán spíše snese hořkou pravdu, než nejsladší lež a klam. Za svůj nevděk, Teodore, zasloužíte potrestat. Pošlapali jste čest domu a mou vlídnost vůči vám. Tohle provádíte za to, že jsem při vás chtěla stát?
Marcelu až do té doby, než si ji snad budeš brát, dáme zamknout do pokoje. Jinak by se mohlo stát, že si všechny holky v domě taky začnou namlouvat, aby se už honem, honem mohly zasnoubit a vdát. Doroteo, Doroteo! Prosím? Poslyš, zde ti dám tenhle klíč. Je od ložnice. Vezmeš ho a zamkneš tam Marcelu. Má tam teď práci. Já to ráda nedělám, ale jiná pomoc není. Co to všechno znamená? Jenom to, že tyran týrá, že mě Teodor má rád a že musím do vězení. Však se není čeho bát. Kam žárlivost dává zámky, chodí láska otvírat. Tak ty se chceš, Teodore, ženit? Ne, ne, leda, snad, že byste si to vypřála. Tak Marcelu nemiluješ? Taky tedy nemáš rád? Dokázal bych žít i bez ní. Dvořil jsem se jí a rád. Marcela to zasluhuje, ale nedošlo to dál. Ty ses tedy dvořil, ano? A to, co jsi jí povídal, svedlo by to každou ženu? To já jsem si jen tak hrál se slovíčky. Co jsi říkal? Nechtěl bys mi předehrát, jak se muži dvoří ženám? Kdo se dvoří, musí lhát, musí všechno možné říkat, jenom pravdu vynechat. Ale jak? Jak? Například? Teď jsem v úzkých, milostivá. Ale jde to všelijak. Třeba zornice tvých očí jsou má slunce. A můj zrak bez nich nevidí než mračna. Perličky a rudý mák jsou tvá ústa nadoblačná. Nadoblačná? Ano. Tak tuto abecedu lásky má znát každý, kdo má rád. To je nevkus, Teodore. Tohle by tě mohlo stát všechny moje sympatie. Marcelu já dobře znám. Přesně vzato má pár ctností, ale hrůzu chyb a vad. Nechci mluvit o čistotě. O tu se s ní musím prát. Ale radši toho nechme. Já tě nechci zrazovat. To bys ještě slyšel věci. Nechme půvabů a vad. Prosím, když ji chceš, je tvoje. Já vám k tomu požehnám. Ale když se, Teodore, vyznáš v lásce, poraď nám, totiž té mé přítelkyni, její milý není šlechtic. A tak její rod a stav brání skutečnému vztahu. Ale zase naopak, žárlivost jí nedovolí vzdát se ho a nedoufat. A on má chudák strach. Nechce její lásce věřit. Netroufá si milovat, ač je jinak velmi bystrý. Já se v lásce nevyznám. Ale vždyť si říkal sám. Chceš se ženit? Nebo nechceš? Paní, já vám přísahám, ať si říkala, co chtěla. Já ji jednou jedinkrát chytil za ruku a stiskl. To je všechno. Já to znám, jak se asi tisknou ruce takovýmhle děvenkám. Každý jim ty packy líbá, jako štólu ze všech stran. Dobrá, ale co mi radíš? No to je těžké. Co a jak? Ale jestliže ta dáma chce i nechce milovat neurozeného muže kvůli rodu, cti a tak, ať s ním prostě je šťastná, aniž on ji bude znát inkognito. To je hezké, jenže musí počítat, že ten muž ji jednou pozná. Což ho ale prostě dát zabít? Pane Bože! Uklouzla jste snad. Tak mi přece pomoz vstát. Dej mi ruku. Prosím, paní. Chtěl jsem. Já si netroufám. Ruku. Samotnou. Ne v plášti. Bože, ty jsi hrubián. Otávio vás tak vodí na mši. Ať si vodí, ať. Jeho ruce Teodore táhne na 70. Ta ať chodí zabalená, ta je zralá na rubáš. Totiž, kdybys byl můj rytíř, musel bys mi podávat ruku v plášti. Ale jako tajemník, jenž cílí dál. Och, podrž v tajnosti ten tady, tuto moji, ten můj pád.
nebobdím. Mám věřit tomu blahu. Diana, krásná, jak se zarděla a jak se chvěla, jak mě držela. Jen kvůli tomu padla na podlahu. Což dám se na tu nebezpečnou dráhu a spolehnu se na ní docela, kdo neriskuje stejně prodělá. Co mi bral strach, to vsadím na odvahu. Jde ale o závazky k Marcele, vždyť je to kruté, ona čeká růži a já jí hodím hrstku popele. Ne, ženy hrají též o naši kůži a pro zisk opouštějí přátele. Ať tedy zkusí totéž, co my muži. Pane, za chvíli je pomší. Zdejší kaplan, jak ho znám, přejde sem a přejde tam, klekne, zazvoní a skončí. Směc ní aspoň promluvit. Vy můžete chtít i více, je to vaše sestřenice. Leonido, něžný cit ruší příbuzenské svazky. Právě láska k ní brání jednat volně jako dřív. Šla všem lidem na odiv, pěšky, služebnictvo za ní. Že má kostel na dohled, vyšla v celé kráse pěšky, aby tímto kouskem cesty oblažila celý svět. Je to Ricardo, ten tady? Ano. Je to vlastně div, že tu nebyl ještě dřív. On je markýz, hezký, mladý. Co to mluvíš? Nemáš cit? Bláboríš jak malé dítě. Promiňte, snad nežárlíte. Tak ho nechval. Nech ho být. Vidíš pana Federika? Chodí Célio jak v snách. Už je pomši, pane, honem. Byla noc. Je svítání. Rychle, pane, jděte k ní. Ne, ne, počkám si až po něm. Čekal jsem, paní, s touhou spatřit vás. To je mi, pane hrabě, z duše milé. I já jsem proto přišel v tento čas a rád bych využil té vzácné chvíle a doprovodil vás. Toť roztomilé, není to oběť, pane markýzi? Jen právě ta, k níž srdce pobízí. Tak se mi zdá, že jsem tu nevítaný. Nebojte se a mluvte, jděte za ní. Ach, Leonido, jak se nemám bát, když vidím, že mě nechce poslouchat. Ach, můj nový ideál. Jak se šťastně usmívám, když se vznáším, Bůh ví kam. Čemu všemu dáváš vale, jak jsi krásný. Přece ale, vrať se z výšin, kde jsi byl aspoň na několik chvil. Možná, že jsme příliš smělí, možná, že jsme zešíleli prošíleně skvělý cíl. Nechci rušit vesnění, odpusťte, že jsem tak smělý, nesu dopis od Marcely, už je venku z vězení. Dej to sem, pan Teodor, nejdražší můj, choď, mé srdce, choď. Ach, bože, co zas chce. Co pak to mám zapotřebí, abych teď, když mířím k nebi, koukal dolů na vrabce? Já vím, psala to jen služka, ale čtěte, prosím vás. Když má víno pravý kvas, co mu vadí malá muška? Ona stejně Marcela je tím vrabčákem tak týden. Předtím to jste na ně vzhlížel jako na archanděla. Víš, můj duch z té výše žasne, že mi vůbec její svět zůstal ještě na dohled. To zní, pane, velmi krásně, ale co s tím dopisem? Tohle. Trháte ho? Ano, tak a už je odepsáno. Co pak víte, co je v něm? Co je tohle za otázky? Vím, co vím, tak jaký křik. Štěstí musíš uchvátit, nebo se ti ztratí navždy. Já buď bídně ztroskotám, nebo ze mne bude hrabě. Toto říkáte dost chabě. Tristane, a přece pro mne kostky už jsou vrženy. Teď jsem v rukou štěstěny. To mi věř, že v celém domě, když jsi byla zavřená, já tě nejvíc litovala. Já vím, že jsi při mě stála. Podívej se, kdo je tady. Teodore! Bože můj! Marcelo, teď počkej, stůj! Už jsi četl moje psaní. Nečetl, a co bych lhal, já to psaní roztrhal a s ním naše milování. Roztrhal? A na cáry? Ano.
Věřili jsme na zázraky, tím jsme si to prohráli. Samé taje, klamy, vzkazy, tak se přece nedá žít. To snad můžeš pochopit. S čím kdo zachází, tím schází. Co to mluvíš? Chci mít klid a chci víc naší paní. Dávno mám to divné zdání, že mě hodláš opustit. Totiž lásku dáme stranou, prosím, ale to se ví naprosto ne přátelství. S Bohem ale naschledanou. Poslyš, co to s tebou je? V tomto domě jemuž vděčím, že tu jsem a že se něčím nechci dělat rozbroje. Počkej, Teodore, vrať se. Podívej se, nech mě víc. Ty jsi ztratil všechen cit. To jsou hloupé lamentace. Tristane, co je to s ním? Vůbec nic, jen malá změna. Jedná prostě jako žena. S Bohem, dámy, odpusťte. Poslyš, já mám vztek a zlost. Víš, co je to žárlivost? A nebo mě nemiloval? Miloval mě? To až teď, co mu hraběnka tak přeje, neví, co se to s ním děje. Co si o tom pomyslet? Neznat její názor o cti, tak bych... Co to blábolíš? Mstivá nejsem, ale víš, pomstím se. A bez milosti. Není tady sekretář? Nech si toho posmívání. Kde pak? Volala ho paní. Vida, vida. Tak ty máš pátrat po Teodorovi. Teď jsem o něm mluvila. Víš, jak jsem ho znectila. Dorotea ti to poví. Teodor je hloupý chlap. Vlezlý, dotěrný a prázdný. Nedělej si ze mne blázny. Ty chceš prostě maskovat, že máš Teodora ráda. Že jste na mě smluvené. Nejsme. Přísahám, že ne. Ale mlčte. To je zrada. Není. Jeho osoba už mě dávno nezajímá. Líbí se mi jedna jiná. Dosti se ti podobá. Mně? Jsi podobný sám sobě? Marcelo, tak jsem to já? Jsem do tebe zblázněna, ale mlčím jako v hrobě. Co to znamená, ty vtipy? Co tím myslíš? Jdi ty, chop se příležitosti. Marcela tě chce mít ráda. Chce? Tak ona musí chtít. To by nebyl valný cit. On se Teodor s ní hádá, už jí vůbec nemá rád. Marcelo, tak co to tropíš? Pro tebe je láska dopis. A když chybí adresát, dáš to mně. Já vím, že znouze. Tím se z nevědomosti hloupě dotýkáš mé cti. Ale já ti řeknu pouze, že jsem tvůj v dobrém i zlém a že jsi mě špatně znala. Co jsi to zase udělala? Omýlila jsem se v něm. A Narda teď pukne zlost. Ona ho tak miluje. To víš, láska. Láska je božstvo závisti a pomsty. Nevím, Anardo, co říct. Jinak nic už na tom není. Po takovém vysvětlení nechápu už vůbec nic. Když vy, paní, přezíráte i markýze Ricarda, třeba, že si nezadá s někým druhým, koho znáte. Když by se vám nezdál ten, máte pana Federika. Víte, co se o něm říká? Kolik po něm vzdychá žen? Celá spousta, celé mraky. Nejdřív mysli a pak suď. První z nich je prostě hňup, druhý vrták a ty taky, protože mě nechápeš. Teď jsem slyšel od Fabia, že mě postrádáte, paní. Ano, a už hezky dlouho. Promiňte to omeškání, jsem vám k službám. Teodore, ty jsi tu viděl ty dva pány, ty dva moje nápadníky? Ano, paní. Že jsou krásní, oba dva. O, jistě, ano. Nechtěla bych bez tvé rady dělat vážné rozhodnutí, který pro mne je ten pravý. Já chci, aby se ti líbil příští pán. Můj vkus mi praví, že z těch dvou je nepochybně hezčí markýz. Ano, paní. Jestli stojíš ospropitné, běž a sděl mu moje přání.
poznal, kdo tak vratké štěstí. Osud takhle přelétavý, takhle nenadálou změnu. Já a hrabě z Belfordu, co jsme si to namlouvali. Vrať se, člunku, na svůj břeh. Mějme zase pěkně rádi Marcelu. I ta nám stačí. Rovný rovného si hledá, k milost paním patří páni. A vás, milé ideály, větry dali, větry vzali, kdo se víc než zaslouží, padá zpátky tam, kam patří. Tak už si mluvil s paní? Právě teď a je mi jako o velikém svátku a honem ti to musím povědět. Fabio, paní přivolila k sňatku, vyhrál pan Markýz, však je jako květ. Tím pro nás všechny končí doba zmatků. Vždyť už to také bylo nezbytné. Jsem poslán, abych dostal spropitné za vyřízení, ale mám tě rád. A přenechám ti tuto milou zprávu, aby sis mohl něco vydělat hned a nezůstaň jen při pozdravu. Letím jak vítr. To si, kamarád, děkuju ti, mám toho plnou hlavu. Markýz dá jistě víc než na sklenku. To už je něco. Získat hraběnku. Těžko hraje lásku, kdo ji nemá. Jak těžko zapomíná, kdo má rád. Čím líp chci vlastní paměť oklamat, tím víc mé srdce vzpomíná a sténá. Vím, co chce čest. Vím, co má dělat žena, když její miláček ji nechce znát. Hned má mít jiného a milovat a bude z první lásky vyléčena. Jenže jak mám mít ráda na rozkaz? Takovou pomstou zničím sama sebe. Ne, musím doufat, že snad přijde čas, kdy jeho cit jenž studí, až to zebe, pohne se v něm a zprutka vzplane zas a rozhoří se jako hvězda z nebe. Co mám dělat? Co mi zbývá? Láska musí vyhojit, co mi natropila pýcha. To Marcelka uvidí zkroušeného kajícníka. Marcelko. Kdo je to? Já. Co pak už si zapomněla? Jak se daří? Jak se máš? Je tvá touha vyplněna? Kam jsi dospěl za ten čas? Má ta tvoje vyvolená více krás než každá z nás. Neměl bys jít za královnou. Mluv, ať nejsem nejistá. Jestli je to, jak si přeji, pak to stojí za 300. Nemstí se, mám po naději. Což to samo není msta. Trošku lásky snad ti zbylo. Bůh ví, co to se mnou bylo. Marcelko, a to mi věř, že jsem neprohrál tam u té. Naději bych měl i dál, ale... Bylo pro mne kruté zrazovat svůj ideál, svou lásku. Miluju tě. Přiznávám svou porážku. Nech si svoje vyprávění. Co bych se tím nudila? S Bohem, vždyť to na nic není. Já mám svého Fabia. Jsme už skoro zasnoubení. Nepouštěj ji, Tristane. Marcelko, vždyť on se vrací. To je přece láska, ne? Zkus to s ním, zkus pro legraci. Vždyť se ti nic nestane. Jen už nech těch lamentací. Víš, jak se to udělá? Prosím. Počkej, netýrej ho. Teodor a Marcela? Co je v tom tak strašlivého? Počkej, schováme se tady. Nech mě, pro pána. Vždyť už jsem tak dost bez nálady. Vida toho Tristana, jak je dává dohromady. To se asi hádali. Kuplíř jeden, co to dělá? Ona ho ta druhá chtěla, jenže jeho nezvábí bohatství a hedvábí. Tomu všecko na nic není. On si nade všecko cení Marcelčiny půvaby. Tam to víckrát nezaplané. Byla to jen prázdná zář, kometa. Tak pojďte, pane. To je ale pletichař. Já jí řekl na svou čest, že mám pro ní volné srdce, kdežto ona... To je lest. Neberte to hned tak pružce. Žádná lest, co povídáš. Je to pravda. Ale děvče, tak se taky trochu snaž. Já jí prosil a když nechce, teď už toho mám až... Já mám práci, nech mě už, pust mě. Nech jí, ať si běží. Pro mne, za mne. Tak jí drž. Vždyť vám na ní nezáleží. Moje srdce.
Já ti lhala, co pak můžu odejít? Stojím při tobě jak skála. Dáš mi ruku? Smím tě vzít do náruče, moje malá. To je pořád. Jdi si, běž, nechy, pust. A už ji drží. To je co? Jen samá lež. Jak se nesmí věřit muži, nesmí, ne. A ženě též. Chceš to všechno odčinit? Čím chceš? Třeba modrým z nebe? Ne, to nechci. Řekni jen, že jsou všechny ženy hnusné. Jsou. A ty jsi víla z pěn. Všechny? Ano. Tak to zkusme, ale ať jde Tristan ven, mě to před ním nejde z hrtu. Mluv si, on se nedívá. Řekni ale bez žertu. Hraběnka je ošklivá. Ano, jako 9 čertů. A je hloupá. Ukrutně. A je užvaněná. Krajně. Ale dost. A teď jdu na ně. To je přece nechutné, to je sprosté svrchovaně. Paní, co vás napadá? Počkat, panstvo, to nic není. Na pomluvy jsem tu já. Takovéhle neuctění, to odskáčou oba dva. Tak za prvé o figuře. To mám stát a poslouchat. Já už běžím, Teodore. Paní Hraběnka jde k nám. Milost. Diva. Teodore? K službám? Co si račte přát? Kde jsou blesky, tam jsou stezky. Kamaráde, čelem vzad. Anardo, běž pro stoleček. Potřebuji něco psát. Ty tu počkej, Teodore. Hned ti budu diktovat. Jen jestli nás neslyšela, to mám doopravdy strach. Jestli stojí o Marcelu a mě tedy nemá rád, tak to se mi velmi brzy mohou všichni vychechtat. Nesu jenom tenhle malý. Tadyhle jsou věci k psaní. Teodore, začínám. Vyhodí mě nebo zničí. Píš, píš. Prosím, poslouchám. Když urozená žena dá najevo svůj cit muži skromného rodu, je od něho vrcholem neslušnosti. Pokračuje-li ve vztahu k jiné ženě. Ale kdo si neváží svého štěstí, ať zůstane hlupákem. Už nic dále? Co chceš dál? Slož to psaní, Teodore. A co to má znamenat? Nic než rozmar mojí lásky. Ještě chybí adresát. Ponech si to, Teodore. Můžeš si to předčítat někde v koutě. Bez Marcely. Pak to pochopíš, ne? Snad. To je pomatená láska. Ona umí milovat, jenom když zas nemiluje. Začne tak a skončí tak. Její srdce poskakuje jako poraněný pták. Rychle mluv, co povídala. Jaký já ti měla strach. Ale co by povídala? Řekla, že tě musí vdát za Fábia. Tohle psaní se má i hned odeslat kvůli věnu. Co to mluvíš? Není možná. No, snad je to pro tebe tak lepší. A mě nyní nesmíš znát ani v žertu. Pane bože. Teď je pozdě naříkat. Ne. Ne. Tomu neuvěřím. Ne, to jistě není tak. Zase byla k němu milá, tak se nechal nachytat. On je jako vědro v studně. Když se spustí k hlubinám, naplní ho vláha přízně, nahoře zas naopak. Přízeň zmizí a je po všem. Co jsi mi to zas udělal? Fábio, už jsem tu. A to mi věř, ta zvěst je pro mne poklad nad poklady. Marcelo, honem, seber se a běž a řekni, že pan Markýz už je tady. Tak jdi. Už běžím. Jak ti povídám, že přišel ženich a náš nový pán. Přijď zítra ráno, já dostojím slovu. Dostaneš 1000 ve zlatě a nejlepšího koně z mého chovu. O, děkuji. Já platím bohatě. To ještě není všechno. Říkám znovu, že budeš u mne žít jak ve vatě. Ach tak, pan Markýz,
Překvapuje vás, že přišel ten, kdo tolik po vás toužil a koho vyvolil váš sladký vzkaz, aby vám jako manžel navždy sloužil? Padám vám k nohám, neboť už přišel čas, že štěstí bije krví, srdce dožil a blaženstvím se ve mně duše chví a ze všech sil se bráním šílenství. Má zlatá hvězdo z azurových srázů, vy jste má budoucnost, můj celý svět. Co pak to mluvíte? O jakém vzkazu? Já nevím nic. To asi někdo splet. Fabio! Ty jsi způsobil mou zkázu. Já? Což bych si to mohl vymyslet? Teodor mě k vám poslal. To je jiná. Teodor. Ach, tak to je jeho vina. Slyšel mě pronést, že jste pro můj cit víc než váš sok. Já totiž velebila váš rod a bohatství a čistý štít. Tak myslil, že jsem si vás vyvolila. Chtěla bych vaši milost poprosit, aby těm nevědomcům odpustila. Nestát zde v lesku vašich zřítelnic. Fabiovi bych neodpustil nic. Padám vám k nohám v pevném přesvědčení, že vítězství mě přece nemine. Co ty už děláš, to je k zešílení. Milostivá, já jsem v tom nevině. Teodor ke mně! To je nadělení. Markýz byl tady ve čtvrt hodině, teď, když jsem polomrtvá žárlivosti. Co já moh mít? A teď mám po radosti. Lásko, co chceš? Což nebyl přemožen tvůj sladký hlas? Což nespí v dálce, kde jsi? Co po mně chceš? Proč nalháváš, že nejsi? Leda jen odraz, leda stín a sen. Žárlivost je tak špatný rádce žen, že mě to neustále znovu děsí. Kdo jednou její šepot vyslechne si, ten neobstojí ve cti ani den. Markýz mě chtěl za to zabít. Ale tedy popravdě já víc lituji těch zlatých. O ty nebude tak zlé. Jak to? Hrabě Federico je prý celý bez sebe, že se Markýz bude ženit. Běž tam, řekni, jak to je a dostaneš za tu zprávu 1000 nebo 2. Letím jako blesk. Tak onem. Paní, volala jste mě. Konečně ten vrták zmizel. Paní, chci vám říci vše. Četl jsem váš list a zvážil dopodrobna, co v něm je. Vidím, že jsem samou úctou jednal příliš bázlivě. Z ostychu jsem promarňoval vaši vlídnost vůči mě. Ano, musím vám to říci. Miluji vás horoucně. Miluji a ctím vás, paní. Chvěji se, ach, odpustíte. To ti, milý Teodore, ráda věřím. Proč pak ne? Musíš milovat svou paní, vždyť mi sloužíš. Ostatně je ti přáno víc než druhým. To je také podstatné. Já vám nerozumím, paní. Ale právě o to jde. Rozumět, že není slušné přestupovat hranice. Teodore, staj své touhy. Neboť ženě jako mě zní tvá povážlivá slova přinejmenším neskromně. Tobě by i nepatrná, drobná vlídnost ode mne měla stačit k blaženosti nejmíň do soudného dne. Dovolte mi přímé slovo. Vaše milost rozhodně usuzuje velmi jasně, ale jedná nevhodně. Dala jste mi víc než jednou tolik krásné naděje, že jsem pod břemenem štěstí nevěděl, co se mnou je. A jen pouze v tomto vězí, o tom tedy hovořme. Kdykoliv se chovám chladně, záříte a planete. Ale sotva vzplanu žárem, okamžitě schladnete. Proč mě, milostivá paní, nenecháte, Marcele? S
Smím-li užít pořekadla, jste jak zahradníkův pes, který ani zelí nejí, ani druhým nepřeje. Vy mě jenom ze závisti odpíráte, Marcele. To mám snad žít věčně věků ze zálunné naděje? Nechcete-li mě, pak půjdu k ženě, jež mě miluje? Ne, ne, milý Teodore, Marcela to nebude. Zakoukej se, kam je libo. Jenom na Marcelu ne. Nedá se nic dělat. Nedá. Milostivá tedy chce, abych se vzdal z cizí vůle Marceliny náruče. Mám snad milovat, kde nechci, kdežto tam, kde toužím, ne? Marcelu mám rád a stejně ráda má i ona mne. Milujem se pravou láskou, počestně a odaně. Nestoudníku, darebáku, zabiju tě, zničím tě. Co to děláte, co je to? Já ti povím, co to je. Tu máš, za sprostotu, tu máš. Paní, zadržte. Fabio, snad posečkáme, nebo radši vejdeme. Diano, co se to děje? To, co bývá ledakde, služebnictvo zlobí pána. Tak to takhle dopadne. Jsem vám k službám. Federico, půjdeme tam vedle, ne? Nezvolil jsem pravou chvíli, nejste asi v náladě. Ale to nic neznamená, jestli myslíte to zde. Pojďte, chci vám něco říci k věci pana Markíze. Není to láska. Co to tedy je? Jaké má jméno toto trucování? Milují-li takto velké dámy, nejsou to ženy, ale furie. Čest brání slastem, nepřeje si je, jenomže touha všechny stejně mámí. Proto vás děsí láska mezi námi, má krutá, sladká nepřítelkyně. Jen bijte, bijte mě svou bílou dlaní. Zlíbám ji tisíckrát i za bolest. A třeba, že jsem nečekal, má paní tak nemilosrdný a přísný trest. Vím, byla jste mne pro slast dotýkání. Proto ty rány mohu snadno snést. Že jdu s křížkem po funuse. Jako vždycky, to se ví. Kristane, je s námi, amen. Ale to se napraví. Co jste dělal s kapesníkem, že je celý krvavý? Nevím, Tristane, jak z toho. Vždyť už je to k zbláznění. Hned mě přímo nenávidí, hned je plná toužení, Marcelu mi zakazuje, sama k lásce nesvolí, když k ní schladnu celá hoří. Hned se jí zdám nesmělý. Je jak ten pes na zahradě, který stojí u zelí, nechce jíst a druhé hlídá, aby také nechtěli. Teodore! Prosím, paní. Co ta se ho naschání? Běhá za ním jako přízrak. Chci se poptat, pozdraví? Jak vidíte? Je ti dobře? Ovšem, to se rozumí. Má se odpovídat k službám. Komu se chce do služby při takovém zacházení? Ty jsi hloupý, ale jdi. Hloupý asi jsem a přece mám své nové poznatky, že nechápu vaše slova, pouze vaše pohlavky. Snad si nekrvácel? Ano. Kam zdal šátek? Do kapsy. Ukaž. K čemu milostivá? Pro mne. Protože ho chci. Otaviovi jsem dala úkol z matematiky. Dá ti 2000 zlatých. Na co? Na kapesníky. Na kapesníky. To spíše za ten jeden krvavý, co si vzala. Krev je v lásce začátek vší zábavy. Zahradníkův pes už mlčí. Už si lehl do trávy. Pane, tyhle její mouchy, to se jinak nespraví, nežli s mírem na postýlce. Byl bych šťasten, pán Bůh ví. Viděl jste to, Federico? Vy jste viděl, jak ho byla? A to, proč se rozlobila, nebylo tak nevinné? Dáma z takového rodu může přece uhodit leda pro zhrzený cit? Naříkám to bez důvodu, teď ten klouček obchází jako páv. A je jen sluha. Ať se bojí pána Boha. Ten se žene do zkázy. Teď má zlato, šaty, koně. Všechno má pan Teodor. Já vám říkám, že ten tvor míří vysoko. A hodně. Kde to bere? Mně se zdá, že to získal známou cestou. Než se o tom doví město, než ta hrozná ostuda zničí naše slavné jméno, dám ho odpravit a dost. To je svatá povinnost. Všechno ostatní je jedno. Jenže kdo to udělá? Někdo z těch, kdo jsou tu na to, aby zaslibila zlato, vbudli dýku do těla.
Najdeme si takového chlapíka. A je to hned. Jen se nesmí. Otálej. Kam jdete, pane? Ani nevím sám. Já věřím osudu a náhodám. Myšlenka letí k slunci, duše sténá. Nechápu, co je pravda, co klam. Však víš, jak byla včera roztoužená a jak mě vynášela, Bůh ví kam. Dnes na mě hledí jako vyměněná. Tváří se, jako když mě sotva zná. A Marcela je ovšem nadšená. Teď honem, ať nás nikdo neuvidí, že jdeme spolu. Proč pak, co má být? Musíme rychle domů. Jsou tu lidi, kteří vás, pane, chtějí zavraždit. Mě? Ano, protože vás nenávidí. Jen buďte tiše, zachovejte klid. A pojďme, každá chvíle je nám drahá. Markýz a hrabě najímají vraha. Ne! Ano, pane, pro pár pohlavků strašlivě žárlí. Chtějí vás mít z krku. Dali mi půl sta zlatých závdavků v domnění, že jsem některý z těch vlků, co tajně vraždí na objednávku. Co jsem měl dělat? Natáhl jsem ruku a řekl jsem jim, já vám pomohu. Nejdříve půjdu k němu za sluhu a pak ho skolím. Pane, chápete, jak vesele jsem lhal a s jakou chutí? Ne, ať mě zabijí, co na světě. Vyrvou mě z drápu ještě horší smrti. Co blázníte? Ne, srdce prokleté už netouží než po odpočinutí. Jaké jsou tohle trýzně bez konce, když Diana mě miluje a chce a zbázně očest chladne, sotva vzplane. Tristane, to je slepá ulička. Já vás z ní vyvedu. Ty mezuláne, co pak si osud nebo sudička? Co byste dělal, kdybych vám tak, pane, přivedl hraběcího tatíčka, abyste paní hraběnce byl roven. Zlobil byste se na mě? Ani slovem. Tak tedy. Starý hrabě Ludoviko poslal už kdysi před 20 lety jediné svoje dítě Teodora na baltu k jeho strýci mistru řádu. V Bizertě padl hoch do rukou Maurů a nikdo neví, zda je živ či mrtev. Chápete, pane? Vy budete synem, on otcem, a já to všecko zařídím. To by nás mohlo oba dva stát hlavu, Tristane. Pozor, nehrajme si s tím. Jsme doma. Tedy zítra v poledne budete hrabětem a jejím mužem. A nebojte se, pane, my to zmůžem. Ne, naopak. Než Tristan něco spíská, ujedu pryč. Jak každý zná a ví, člověk se nikdy lásky nezbaví, pokud svou drahou může vídat zblízka. Opravdu není pro mne východiska, než odjet. Jenom dálka napraví to všechno trápení a bezpráví. Pak ať si láska třeba hřmí a blízká a pohasne buď jak buď. To znamená, dohoří cit, jenž byl tak neodbitný. A nastane ta krásná proměna, že srdce utichne a duch se sklidní a láska přizná, ach, jsem pohřbena. Ulehla na mne dálka mezi lidmi. Už si vyléčil své žaly? Ne. A možná proto jen, že jsem jimi opojen za to všechno, co mi dali. Nedám si tu nemoc vzít. Ani to snad nemoc není, spíš jen hruza z pomyšlení, že bych se měl uzdravit. Ale došlo to až tam, že jim musím odvést jinam, neboť časem zapomínám, čím jsem vůči ní a vám. Ty chceš odjet? Ano, paní. Mám být zavražděn. Jak? Proč? Pro nic víc než pro nemoc, pro to sladké umírání. A tak dovolíte-li, vypravím se do Španělska. Hezká myšlenka, moc hezká, moudrá, milí příteli. Ty se takto vyhneš tomu, co nás trýzní? Za to já, ach, co já bláhová. Jeď, už pro čestného domu. Hrabě stejně nemá klid. Ode dne, kdy jsem tě byla, chce, abych tě propustila. Odjeď. Dám ti vyplatit 7 000. Ty dva pány snad můj odjezd uklidní aspoň na několik dní. Líbám vaše ruce, paní. Tedy odjedeš? Ano, paní. Ne, ne. Běž si. Počkej. Poručíte? Nic. S Bohem, paní. Co chci víc? Dělám právě to, co nechci. Měním lásku za bolest. Ty
Už běžím. Paní. S Bohem! Ať mě pán Bůh chrání. Proklínám i rod, i čest. Čest. Co je to za výmysl? Proti přirozenosti. Ne, ne. Mluvím ze zlosti. Čest má držet lidskou mysl, cit a srdce na úzdě. Plačte oči, poněvadž v jasné duši mé se stmívá. Bylo to tak od jak živa. Po zlé lásce. Dobrý pláč. Vymlouváte se, že slunce také hledí do bláta a je pořád se zlata. Ale smutné lidské srdce trpí, ani neví zač. Neplačte. Vždyť od jak živa ženské srdce hrdě skrývá. Po zlé lásce. Dobrý pláč. Milost paní, prosím vás. Vy to všechno máte v moci. Chcete mě mít stejně z očí a mě volá vnitřní hlas. Jaký hlas? A kdo ti brání? Marcelo, tak mluv, co chceš? Teodor má ještě dnes odjet do Španělska, paní. Já bych ráda jela s ním. On tě nechce, pokud vím. Chce mě. Já jsem si tím jistá, jinak bych tu nebyla. Ty jsi s ním už mluvila? A on se mnou už se chystá. Poslal mě k vám poprosit. Promiň mi, ty hloupá cti. Budu jednat jako žena. Když mě láska opustí, ani jí ho nedopřeji. Není můj, ať není její. Smím odjet, vaše milosti? Dokud jsem tvou paní já, neopustíš Fabia. A tam toho nerituj. Teodor je můj paní. Mně se neodmlouvá. Je po nadějích. Ať se jdou, kam jdou. K čemu je krása květů, co je po ní, když vím, že plody moje nebudou. Jestli chcete dědice, tedy jiná pomoc není. To je moudré poučení, ale já a ženit se, můj věk není legrace. Nechme toho, Kamilo. Mě myšlenka na dědice připomíná víc a více to, co bylo, nebylo. 20 let si nevím rady. Pláču. Chodím jako stín. Chudák Teodor, můj syn. Vaše milosti? Je tady řecký kupec. Veď ho dál. Milost, pane, já se klaním. Co vás vede v tento čas přes moře sem k nám a ke mně? Zlákalo mě vaše město, nejkrásnější na světě. A pak jedna historie, jež se týká přímo mne. Neapol je skvělé město, znamenité, úžasné. Ano, Neapol je krásné. Pravda, ale o co jde? Už můj otec býval kupcem, nejvíc tržel v obchodě s otroky. A jednou dávno na tržišti v Teklidě koupil překrásného chlapce, jakého svět neviděl. Jakoby ho samo nebe dalo matce přírodě. Turci chlapce uloupili na maltéské galeře, kterou zajal jeden paša poblíž Kafalonie. Otec hned vzal hocha sebou domů do Arménie, kde ho vychovali se mnou a s mou sestrou. Co to je, příteli? Co je to se mnou? Řekl, jak se jmenuje? Teodor. O svaté nebe, co se všechno zjevuje. Až mé staré oči pláčou. Sestra Politonie a ten hoch byl věru krásný. Vyrůstali společně a to častokrát, jak známo mladé lidi zavede. Bylo jim tak asi 16. Otec jezdil v cizině a ti dva se milovali. Zanedlouho bylo zle. Chudák Teodor se zděsil, navždy zmizel ze země a má sestra porodila. Chápete, jak bylo mně? Jenže, co chci vypravovat? Jak tu chodím po městě a jak si tak připomínám Teodora a to vše, co mi napsal kdysi dávno v jediném svém dopise, ptám se na něho a zvídám,
když tu se mi namane jedna řecká služka, která slouží u nás v hospodě. Ta mi pověděla o vás a hned řekla, jak to je s vaším synem Teodorem. Já vás hledal bůh ví kde, až jsem vešel do paláce ke hraběnce Dianě a hle, první, koho potkám, byl vám... Pane, zadržte. Byl vám Teodor. Můj bože, Teodor. A poznal mě. Mluvil se mnou zkroušeně, prosil, abych u nich v domě nevyzrazoval, kdo je, že byl otrokem a štvancem a to prý ho snižuje. Povídám... A co když zjistím, že jsi synem hraběte? To i pak se budeš stydět za své místo na světě? Teodor se tomu vysmál. Já chci vědět, jak to je. Osud obou Teodorů se až příliš shoduje. Objímám vás na tisíckrát. Všechno se to shoduje. To už jásot mého srdce dokládá a stvrzuje. Ach, můj nalezený synu. Drahokame duše mé. Kamilo, co tomu říkáš? Mám jít za ním nebo ne? Milosti, a vy se ptáte? To víte, že půjdeme. Tak už jedou? Běží pěšky, starý pádí jako lev. Třeba je to syn, co víme? Ona každá správná lež obsahuje krapet pravdy. A teď pryč s tím kabátem, kdyby tu šel někdo známý. Kabátek se pěkně zbalí, potom šál i s turbanem, tak a kupec odcestoval s pánem Bohem. A my jdem. Už má všechno nachystáno? Všechno, co jsme vybrali. Ať už jede. Nežárli. Teodore, pojďme stranou. Prosím, paní. Třeba sem. Tak ty jedeš. Miluju tě. Jednala jste se mnou krutě. Ty víš proč. Ty víš, kdo jsem. Pláčete? Ne, to mi možná něco padlo do oka. Co pak vítr nefouká, snad ne láska. To se pozná. Oči mám tak zmučené, že už pláču bez přestání. Jedu od vás pryč, má paní. Já ano, má duše ne. Pláčeš? Ne, ne, to mi možná něco padlo do oka. Co pak? Vítr nefouká. Snad má krutost? To se pozná. Už se loučí, chudinky. Co pak někdo zapře srdce? Vidíš, jak si tisknou ruce. Dávají si prstín. Nejsem zlá a jí to přeji. Je jak zahradníkův pes. Nechtěla ho dát a dnes? Dnes už není ani její. Věřím, že moje radost a můj věk budou mi vzácná paní omluvou, že přicházím tak bez ohlášení. Smím vědět, co se děje, pane hrabě? Vám tedy doopravdy není známo, co ví už málem celá Neapol? Vždyť jsem se, paní, pro tu novinu jen stěží prodral skrze davy k vám, abych po mnoha letech spatřil syna. Jakého syna? Nerozumím vám. Což vaše milost nikdy neslyšela mou historii. Před 20 lety jsem poslal syna k strýci na Maltu a celou loď zajali galéry Aliho Paši. Už si vzpomínám. Vím o tom, ano. No, a dobré nebe mi po tisíci zvratech osudu konečně dalo o synovi zprávu. Děkuji. To je od vás milé, že jste mi přinesl tak šťastnou zvěst. Naopak, poděkovat chci já vám za svého syna. Je ve vašich službách a vůbec netuší, že je můj syn. Jak? U mne ve službách? Snad Fabio? Ne, Fabio to není. Teodor. Teodor? Ano, paní. Ale ne. Pan hrabě je tvůj otec, Teodore? Tak to je on. Já, vaše milosti, dovolte... Nemám, co bych dovoloval. Můj drahý synáčku, jen jedno chci. Dokonat ve tvém náručí. Můj bože. Paní, tak Teodor je šlechtic, ne? A jaký, panečku, z jakého rodu? Nechápu, hrabě, co se... se mnou děje. Já jsem váš syn. A vím to bezpečně. A kdybych nevěděl, už pouhý pohled mě přesvědčuje, že je tomu tak.
ta podoba. Já, celý já v tom věku. Padám vám k nohám. Teodore, mlč. Jsem už i tak radostí bez sebe. Ta postava, ten ušlechtilý výraz. Jak to ta příroda tak utváří. Vždyť máš svůj titul vepsán ve tváři. No, Teodore, pojď se ujmout domu a veškerého svého dědictví. Pojď projít branou, na které se ství ten nejvznešenější erb království. Já právě dnes měl odjet do Španělska a proto tedy... To je znamenité. Zde je tvé Španělsko v mém náručí. Máme líbat ruce? Teď už musíme. Jsi pán? Přej nám, to ti povídám. Šlechtic má mít plné srdce dobroty a vlídnosti. Pak jsou všechny duše jeho. Jděte stranou, nezlobte ho. Nechte si ty hlouposti. Nechte nás a jděte ven. Fabio, co říkáš? Žasnu. Já si připadám jak ve snu. To je tedy velký den. Zahradníkův pes a mlčí. A co byste nechtěli? Teď se pustí do zelí. A jak? Ani nezavrčí. Odjedete pryč? Ne, ne. Škoda toho zbohemdání. Jedu od vás pryč, má paní. Já ano, má duše ne. Nesmějte se, štěstí sluhy. Ne, ne, právě naopak. Jednejme teď spolu tak, že jsme jeden jako druhý. Měníte se, jak se zdá. Ne tak příliš. Spíš si všímám, že už vás moc nezajímám, když už nejste výš než já. Někdy láska těžko snese jiný vztah než podanost. Té jsem ode dneška prost. Teodore, mýlíte se. Právě teď jste navždy můj. Vezmeme se už dnes v noci. Štěstěno, víc nemáš v moci, pozastav své kolo, stůj. Jak jsem šťastná. Ale jděte, musíte se oblékat. Čeká vás váš majorát. Hlavně otec můj, ty světe ani neví, kde mě vzal. Sbohem, hrabě. No, shledanou. Takhle mluví sluha s dámou. To už vážně nejde dál. Nechme toho, už je pohře. Teď jsem pán tak jako vy. Možná, že to pánovi neudělá příliš dobře. Ale slečna Marcela musí stranou. Ovšem, ano. To už je nám pánům dáno, držet sluhy od těla. Víme, v čem je naše cena. Ať mě neurazíte. Čím pak? Co pak nevíte, kdo jsem vůči vám? Má žena! Už nemám štěstěno, než jedno přání. To, co můj muž. Postůj a zůstaň s námi. Taková radost, veselost a křik? A přátelům se o tom nedá vědět. Co byste chtěli vědět, pánové? Váš sluha. Chcete říci Teodor? Ach, tedy ano, to je jistá věc. Je nyní hrabě a můj snoubenec. Řekněte něco. To je k zešílení. Ten darebák ho měl včas odstranit. Vidíte, tamhle jde. To nám to klape. Sluhovská palice a koukejme se, pobláznila nám celou Neapol. Hej, ty stane, či jak se jmenujete? Vašnosti, pravým jménem Hrdlořez. Zatím to není vidět. Pán se plete, vždyť mi ho povýšili na hraběte. Co na tom? To je důležitá věc. Když jsme se umlouvali, byl to sluha. Sluhu vám klidně skolím za 300. Dneska je ale Teodor pan hrabě. To se mi musí zvednout honorář. Zapíchnout hraběte to máte jako zabít tak asi 5 až 8 sluhů. Co chcete, když ho zabijete dnes v noci? Tak 1000. Budete mít a závdaveček. Tento řetízek. A dále? Jdu vám schystat peníze. A já ho běžím píchnout na váš účet. Ale? Co ještě? Mlčet, páni. Mlčet. Domlouváš se pořád ještě s mými vrahy, jak se zdá. Větší hňupy než ty dva nenajdete v celém městě. Koukejte. Mám řetízek
a mám dostat 1000 zlatých, abych vás dnes v noci zapích. Už mám doopravdy vztek, co jsi mi nadrobil, ty blázne. Nesmím na to pomyslet, co se jednou se mnou stane, až ten podvod vyjde ven, to snad budu popraven. Jen se nestarejte, pane. Ty jsi ďábel. To snad ne. Ať to běží, kam to běží, člověk musí zůstat svěží, pak to nějak dopadne. Počkej, hraběnka je tady. Zmizím, ať mě nevidí. Vy jste ještě nešel k otci? Přiznám se vám s lítostí, že to není dobře možné. Prosím, vaše milosti, dovolte mi přece odjet do Španělska. Tak si jdi. Samozřejmě musíš splnit přání slečny Marcely. Kde pak Marcela? Co tedy? Jaké je to bláznovství? Byl to Tristan, ten běs klamu, úskoku a lži a lsti. On to byl ten živý pomník podvodu a chytrosti. Pozoroval, jak se trápím láskou k vaší milosti a že věděl o hraběti a o jeho bolesti. Uvedl i mne, i jeho do tohoto neštěstí. Zmotal příběh do příběhu. A co všechno, pán Bůh ví. No a hrabě Ludoviko věří ve své otcovství. Já bych se teď mohl těšit ze štěstí a bohatství. Mohl bych být vaším mužem, jenomže mám tolik cti, že vás nedovedu klamat. Nejsem šlechtic jako vy. Propusťte mě do Španělska, to je vše, co ještě chci. Projevil si moudré srdce, ale mluvíš hlouposti. Vdám se za tebe, můj milý. Není jiné pomoci. Běží jenom o Tristana. Ještě dnes ho za noci dáme hodit do té studny dole v zadní ulici. Počkat, počkat! Kdo to mluví? Jeden věrný sloužící, Tristan. On si tady zpívá píseň o nevděčnici. Oh, ty jsi to slyšel? No chyťte si mě! Máte na mě udici? Vrať se. Jako vrátit? Ano, nech mě něco doříci. Slibuji ti za odměnu všechny možné milosti. Jen když ten náš, ten svůj podvod, navždy necháš v tajnosti. Co bych mluvil, milostivá, to vám slíbím s radostí. Slyšíte ten hluk? Co je to? Připravte se na hosti. Chtěli bychom doprovodit oba dva. Vás se synem. Dole čeká celé město, kdy už se jim ukážem. S Dianiným dovolením pojďme, synu, pojedem. Celá léta odloučení vynahradí tento den, kdy zas vejdeš do paláce, ve kterém jsi narozen. Ale dřív než odejdete, musím říci vám i všem, že váš milý syn je se mnou ode dneška zasnouben. Přibíj štěstěno své kolo pevným zlatým hřebíkem. Přijel jsem si pro synáčka a teď vezu se synem ještě dceru. Blahopřejte, markýzi, je slavný den. Blahopřeji, ženichovi, že vyvázl životem. Ze žárlivosti jsem sjednal tady s tímto bídákem, že zabije Teodora. A on přijal závdavkem celou 1000 zlatých. I s mým zlatým řetízkem. Chopte se ho, podvodníka, ten musí být popraven. Ne, ne, tento muž bděl věrně nad pánovým životem. Tristan je můj sluha, pane. Bude řádně odměněn. S Dianiným dovolením učiním ho manželem a manželkou Doroteu. Ať je dneska psáno všem to, co paní učinila pro Marcelu s Fábiem. Já dám věno pro Marcelu. A já se znám s Tristanem, tak vybavím Doroteu. Taky já si se synem vezu nevěstu a věno. Pojďme tedy, pojedem. Velectěné shromáždění, nedávejte na přetřes ani moji urozenost, ani Tristanovu lest. Končí slavná komedie zvaná Zahradníkův pes.